Vila Dialog je tu opět pro vás i v roce 2024. Už po páté a opravdu se máte na co těšit. Áno, s našimi kolegami, technickými poradcami a manažermi vám ponúkneme veľa konkrétnych technických informácií a riešení, praktických tipov a tiež rozhovory s našimi hostiami, renomovanými odborníkmi. Takže podrobně probereme vliv detailů na stavební akustiku, řešení spojů stěn a jejich tuhosti z pohledu statiky. Porovnáme tiež stavby s rôznou materiálovou základňou z hľadiska udržateľnosti a emisí CO2. Zajímavé bude také podívat se na požární odolnost konstrukcí a zejména porobetonu. A poradíme ako na vnútorné zateplenie s multiporom, kde sa naviac zameriame na problematický detail, teda uloženie dreveného trámu vo vodovej stene. Vysíláme pro vás už 15.10. od 10 hodin, tak se určitě dívejte. Registrácia už beží, tešíme sa na vás.